Hallo, wir sind Max, Stepan und Ella. Wir sind die Schüler der Klasse 9 der Vojnovičova Schule Ústí nad Labem und schicken viel Grüße nach Chemnitz. Dobrý den, jsme Max, Stepan a Ella. Jsme žáci 9. třídy základní školy Ústí nad Labem Vojnovičova a zdravíme všechny v Chemnitz. Wir sind Sie. Kdo jste? Hallo, ich heiße Gabriela Vrkočová und ich arbeite sehr gern an dieser Schule. Ich bin die Sprachlehrerin und ich kümmere mich um internationale Projekte. Dobrý den, paní učitelka se jmenuje Gabriela Vrkočová a pracuje na této škole velice ráda. Je učitelka cizích jazyků a stará se o organizaci mezinárodních projektů. Ausikander, Elbe und Chemnitz sind Partnerstädte. Ústí nad Labem a Chemnitz jsou partnerská města. Ja, also der Sinn solcher Partnerschaft ist vor allem ein gegenseitiger Austausch von Informationen und Erfahrungen in verschiedenen Gebieten, zum Beispiel Kultur, Schulwesen, und das machen wir schon viele Jahre. Smyslem takového partnerství je především vzájemná výměna informací a zkušeností v různých oblastech, například kultury, školství a podobně. A to naše škola již několik let dělá. Wie? Jak? Die Antwort ist einfach, das ist die Montessori-Schule Chemnitz und Katharina Kessler zase. Odpověď je jednoduchá, Montessori-Schule Chemnitz. Die Montessori-Schule Chemnitz? Ja, also unsere Zusammenarbeit hat schon im Jahre 2015 angefangen. Am Chemnitzer Friedenstag, am 5.3.2015, haben wir ein gemeinsames Projekt mit der Montessori-Schule Chemnitz organisiert. Der Titel war Stell dir vor, es ist Krieg, und das war mit den deutschen Kindern gerade aus der Montessori-Schule. Ano, naše spolupráce začala už v roce 2015. Dne 5.3.2015 jsme zrealizovali s německými dětmi společný divadelní projekt Příležitosti dne míru Chemnitz s názvem Představ si, je válka. Und war das alles? Bylo to všechno? Nein, dann haben wir noch ein paar Workshops realisiert, wo die Banner mit dem Thema Frieden und Toleranz gestaltet wurden. Ne, poté jsme se ještě účastnili několika výtvarných workshopů, při kterých vznikaly banery na téma míru a tolerance. Und die Vernissage? A vernisáž? Ja, also wir haben am 1. Juni 2017 mit der Aktion C und Gerhard Richter und mit der Montessori-Schule Chemnitz die Vernissage in Ústí organisiert. Da waren die Banner und dabei waren damals die Bürgermeisterin der Stadt Chemnitz, Frau Barbara Ludwig, die Primatorin Ústí nad Labem Věra Nechybová, die Vertreter der Jan Evangelista Purkyně Universität und zum Beispiel Künstler aus Chemnitz Marian Kretschmer und die anderen. Dne 1.6.2017 jsme spolu s organizací Aktion C a Montessori Schule Chemnitz uspořádali v Ústí nad Labem vernisáž těchto banerů. Výstavy se zúčastnili starostka města Chemnitz, paní Barbara Ludwig, primátorka Věra Nechybová, zástupci UJEPu, umělec Marian Kretschmer a jiní. Danke schön für das Interview. Děkujeme za rozhovor. Bitte. Dnes se ptáme pana primátora. Dobrý den, pane primátore, jsme ze školy Vojnovičova a chceme se vás zeptat, co pro vás znamená mír. Guten Tag, heute fragen wir den Primator Ústí nad Labem, was bedeutet Frieden für Sie? Dobrý den. Mír pro mě znamená jednu z nejvyšších hodnot lidských. My jsme celý život žili v míru, vy také žijete v míru, ale před 75 lety naši předkové zažili jedno z nejhorších období, druhou světovou válku. Víte dobře, že to zasáhlo v podstatě celý svět, Evropu, Ameriku, Asii, Ruskou federaci. Zůstaly miliony mrtvých. Danke für das Interview. Guten Tag, Herr Direktor. Ich habe eine Frage für Sie. Was bedeutet Frieden? Dobrý den, pane řediteli, co pro vás znamená mír? Tak mír pro mě znamená, že děti mohou chodit do školy, dospěláci mohou v klidu pracovat, můžeme chodit volně na ulici, můžeme sportovat a nemusíme se bát o svoje rodiny. Danke schön.
Děkujeme. Tak, Frau Direktorin, was bedeutet Frieden für Sie? Dobrý den, paní ředitelko, co pro vás znamená mír? Pro mě mír znamená pokoj, klid, nemít strach o život svých blízkých, o jejich zdraví a o život svůj a mít kolem sebe svou rodinu a své přátele. Myslím, že bychom si měli vážit, že žijeme v míru a že je to vlastně štěstí. Danke für interview. Děkujeme, naschledanou. Naschledanou. Was bedeutet Frieden für Sie? Mír pro mě znamená pohodu, klid a poznání ve světě. Ruhe und die Möglichkeit, die Welt zu sehen. Was bedeutet Frieden für Sie? Ohne Angst, durch die Welt reisen. Was bedeutet Frieden für Sie? Das Leben in Ruhe mit meiner Familie. Was bedeutet Frieden für Sie? Also ich kann für uns internationale Projekte organisieren und ohne Angst durch die Welt reisen. Und ich wünsche Gesundheit für alle. Guten Tag, was bedeutet Frieden für Sie? Dobrý den, paní Čelko, co pro vás znamená mír? Dobrý den, mír pro mě znamená hlavně klid v duši. Frieden in der Seele, danke. Děkujeme, naschledanou. Já také děkuji, naschledanou. Hallo, wir sind Petr und Aneška, wir sind die Schüler der Klasse 8D Vojnovičova Schule, Ústí nad Labem, und wir möchten heute ein paar Fragen zum Thema Frieden stellen. Ahoj, jsme Petr a Aneška, jsme žáci z 8. třídy základní školy Ústí nad Labem Vojnovičova a rádi bychom se dnes zeptali na několik otázek k tématu mír. Wie heißt du? Ich bin Lucka. Was bedeutet Frieden für dich? Ruhe und Familie. Ahoj, tohle je Luzka a mír pro ní znamená klid a rodinu. Wie heißt du? Jak se jmenuješ? Jmenuji se Bertí. Was bedeutet Frieden für dich? Co to znamená mír? Mír pro mě znamená být na někoho hodnej. Lieb zu den anderen sein. Wie heißt du? Jak se jmenuješ? Verča. Nina. Was bedeutet Frieden für dich? Co pro vás znamená mír? Milí lidé. Žádné války. Nete Leute und keine Kriege. Wie heißt du? Jak se jmenuješ? Vítek. Was bedeutet Frieden für dich? Co pro tebe znamená mír? Že můžu cestovat. Ich kann reisen. Wie heißt du? Jak se jmenuješ? Ich heiße Eliška. Ich heiße Simona. Was bedeutet Frieden für dich? Co pro vás znamená mír? Klid bez válek. Kultura, divadlo, kino a kroužky. Ruhe und keine Kriege, Kultur, Theater, Kino, Hobbys. Mír pro mě znamená, že můžu navštěvovat prarodiče. Ich kann meine Großeltern besuchen. Mír pro mě znamená být v klidu s kamarády a s rodinou. Ruhe meine Freunde, meine Familie. Ahoj, já jsem Natalie. Mír pro mě znamená svoboda, že můžu jít na navštívit babičce a s kamarádem a Freiheit mit Freunde ausgehen, meine Großeltern besuchen. Ahoj, já jsem Annie a mír pro mě znamená, že se můžu bez problémů věnovat hudbě a umění. Ich kann mich Musik und Kunst widmen.